zástupce Petra Potyše. Tak, to by mělo být, jak se říká, omluvili se, výborně. Tak tu budeme tři sudičky, budeme tady jako tři bratři v triku. Já si vezmu ještě ten druhý mikrofon, já mám vzadu, vydržte. Jo, vy jste mi vzal, tak. Tak dobře, pan starosta mi vzal svoji vlastní skleničku, pan starosta totiž pije stereo. A já nejprve vezmu ještě bezdrátový mikrofon, aby jsme si ho mohli přesouvat, protože jako první si myslím, že promluví, jak už jsem říkal, prezident agentury, dobrý den, Míra Marek. Tak dobrý den, přátelé. Já jsem vás přijel pozdravit z Pelhřimova, z města rekordů. Nicméně jsem tady hlavně kvůli tomu, abychom provedli ten, pokud možno, rekordní přípitek. Číslo, které je potřeba překonat, tady už zaznělo. 480. Mikulov. Já pevně věřím, že Litoměřice tenhle rekord překonají. Prosím, zaprvé, chopte se svých skleniček. Pokud náhodou jste byli netrpěliví a vypili jste, teď už asi nestihneme dolít z těch pochodujících barelů, ale pomožte si se svými blízkými přáteli. Prosím vás, kdo nemá, mám tu ještě jednu volnou skleničku, pojďte si klidně ke mně. Přilejte si tam tu kapku, která vám chybí, aby ten přípitek mohl být regulérní. Za druhé, provedeme za chviličku přípitek, řekněme, zkušební, protože je tady spousta fotoreportérů, spousta fotografů i pro město. Ještě to nepíte! A byla by hrozná škoda, aby, protože ten vlastní přípitek bude potom věc okamžiku, nebylo zachyceno toho, co nejvíc. Takže teď, prosím, nepíte. Pozvedněme všichni skleničku. Ukažte své číše, všichni povstaňte a pozvihněte číše, nebojte se toho. Nebojte se toho, kdo nemůže vstát, klidně může zůstat sedět, o nic nejde. Je to jedno, jestli máte číši nebo kelímek, ukažte to. Ten taky pije obou ruč, hele, podívej. Pohled je to nádherný. Pohled je to nádherný. Má číši a tajtrlíka. Pocvičme dál. Můžete dát skleničku dolů. Já bych chtěl pozdravit teď ty, kterým závidím. To jsou ti tamhle nahoře v tom okně té věže. Všichni se tam prosím otočte a pozdvihněte skleničku jim. A hezky směrem k věži, protože teď se dělá panoramatická fotografie našeho rekordu. Takže dámy a pánové, pohled na věž. Všichni uděláme ahoj! No a protože nácvik byl poměrně úspěšný, řekl bych, že jsou tady asi tři lidi, kteří nemají víno a je jim 18 a víc, tak bych si dovolil předat slovo panu starostovi přípitku. Tak já děkuji, přátelé. Není to náhodou, že o tento rekord se pokoušíme v Litoměřicích. Protože již zakládací listina kapituly litoměřické z roku 1057 se zmiňuje o tom, že kostelu při kapitule byly darovány dvě vinice i z vinaři. Z čehož jasně usuzujeme, že to vinařství tady bylo ještě mnohem dříve. No a potom přišel král a císař Karel IV., věnoval městu jižní svahy Radobylu a všem, kteří tam vysázeli vinice, představte si ten úžasný podnikatelský záměr tehdy už, všechny je osvobodil od všech daní a poplatků. Teprve za 10 let mu museli každý 10. sud dovalit do Litoměřického hradu, kde Karel IV. Tehdy působil a byl. To je přece úžasná historie. Takže kde jinde se pokoušet o rekord, než tady v Litoměřicích. A ještě jeden zajímavý záznam v knize Dějiny Litoměřic, který zaznamenal tehdy Pavel Stránský. A on tam píše, že totiž ten míže nemůže být pokládán za šťastného, komu se v Žadci nevysmáli, v Lounech mu nenatloukli a představte si, v Litoměřicích ho neopili. Tak vidíte, naši předci, a my musíme pokračovat teda v tom, co tady naši předci založili. Nicméně, musím upozornit na to, dnes vůbec nejde o to, aby se někdo opil. Vůbec ne. Ale jde o ten přípitek. A my připijeme na budoucnost našeho krásného královského města. A já bych si dovolil, protože
těch přání by bylo strašně moc to zestručnit, alespoň na to nejdůležitější. Přál bych si a přál bych vám všem i našim budoucím generacím, aby se nám vyhýbaly války a nepokoje, abychom mohli žít v klidu, aby město se rozvíjelo a aby lidé si v tomto městě vždycky dokázali pomáhat. A to, jak jste se dneska tady sešli, všechny ty spolky, organizace, jsou jasným důkazem, že naše město má i do budoucna krásné předpoklady pro to, aby se tu lidem žilo dobře. A to je mé největší přání. Přátelé, jestli mohu. Já myslím, že je ta správná chvíle. Povstaňme, pozdvihněme číše a poslechněme z úst pana starosty ono. Na zdraví vám všem. Na zdraví Litoměřice na dalších 800 let. Na to, aby se úžasní občané Litoměřic měli dále tak skvěle, jak se mají, na to, aby se vždycky dohodli a když to nepůjde, aby k té dohodě došlo aspoň v průběhu nějakého toho pohádáníčka. Dámy a pánové, na vaše zdraví. Pane starosto, na zdraví. Litoměřice vyvát! Litoměřice, jste tady? Takhle se mi líbíte, přátelé, takhle se mi líbíte, protože takhle to patří k dnešnímu dni, k dnešním oslavám 800. výročí založení, nebo respektive 800. výročí získání městských jaksi statutů od Přemysla Otakara I. Protože to je ta chvíle, kdy se Litoměřice staly městem, to je ta chvíle, díky které teď 1834. Stále kvete a doufám, že až bude opravená věž, tak bude jedním z nejkrásnějších náměstí v republice, pane starosto. A tomu vám držím palce. Já děkuji a jenom ještě připomenu, že po krásném koncertu vládě Hrona, který umí snad všechno, tak nás čeká ještě krásná mše v kostele svaté Ludmily a ve 20 hodin Big Band Rosky Pechouška. Určitě si rovněž nenechte ujít. Já si trošku přihřeju polivčičku, jo. No, jasně, já si dovolím zahostovat. Pane starosto, vy musíte zahostovat. Vy budete zpívat, předpokládám, nebo budete hrát? Obojí. Hrát i zpívat? Na co hrajete, pane starosto? Někdy na nervy teda, ale... Slyšel jsem tady z davu, že na kytáru. Začínal jsem na bicí, pak lehce basová kytara, kontrabas, ale hlavně nástroje kytara. No výborně, máme tady dalšího kytaristu, možná by se chlapcům dneska na koncert hodil. Já ještě připomínám, že od 18. hodiny skutečně mše probíhající v kostele svaté Ludmily a jak už jsme říkali, od 20. hodiny tady zdejší Big Band, samozřejmě za bouřlivé podpory nejen litoměřických, ale také pana starosty. Dámy a pánové, užívejte si, my zhruba za 5-6 minut, až dopijete své číše a řeknete si vše, co jste si potřebovali říct, začneme hrát. Chlapci ještě udělají poslední sezvučný krok. No a bude startovat koncert, jak už jsem říkal, který bude věnován muzice kapely Queen, ale uslyšíte také písničky, které vám zahraje kapela ze svého vlastního repertoáru, protože tuhle tu mladou kapelu jsem objevil zhruba před 2 lety a od té doby s nimi spolupracuji. Jak už jsem říkal, podařil se nám husarský kousek. Letos jsme hráli ve švýcarském Montré přímo na vlastně světových oslavách narozenin Freddie Mercuryho a kluky sleduju už dlouho, hrajou výborně, tak doufám, že vám udělají radost i nějakými svými vlastními písničkami. Ke všemu se dostaneme teď v tuhletu chvíli, ještě poslední zvukové přípravy a zhruba za 5-6 minut budeme začínat. Takže si užívejte, připíjejte a hlavně slavte 800 let Litoměřic!